každému z vás něco najdeme. Pro mladé maminky jízdu na kole a pro malé špunty ninja dráha. Dalšímu mladému statnému muži medicimbal. Mladým slečnám změříme sílu stisku paží. Dva tátové vyzáží střelci, jeden střelec v přesnosti na branku, druhý střelec lizrovou zbraní. Samozřejmě pro zdravé dámy, bez slovačka, a ne žádný hněv a žádná rvačka. A atletika se dá dělat v každém věku, obzvlášť sprintová, takže tady máme sprintera na 20 metrů. Těšíme se na vás, účast každého se počítá. Přijďte podpořit svoje město, já se na vás také těším. Česká spořitelna, sportujeme se spořkou.